Inženýrka Daniela Boučková je manažerkou v letrhu For Interior. Hezký den. Dobrý den. Ovšem to není jenom For Interior, ale další zajímavé veletrhy. Přesně tak, kromě veletrhu For Interior, což je veletrh interiéru, nábytku a designu, proběhl v Letňanech veletrh For Decor and Present, veletrh dekorací, bytového designu a dárku, a veletrh For Gastro and Hotel, což je veletrh gastronomického zařízení, vybavení hotelu a restaurací. O tyto typy veletrhů je v České republice veliký zájem, že? Přesně tak. Letos se na výstavišti představilo téměř 500 vystavovatelů v 6 výstavních halách a návštěvnost, mohu říct, že byla také hodně vysoká, takže věřím, že návštěvníci viděli mnoho zajímavého, mnoho novinek a nechali se inspirovat vším, co patří do interiéru a zařízení. Nedílnou součástí vašich veletrhů jsou vždycky bohaté a odborné doprovodné programy. Přesně tak, součástí veletrhu For Interior byla poradenství bytových architektů a interiérových designérů. Na stánku Asociace českých nábytkářů poprvé probíhalo poradenství v oblasti jakosti nábytku. V rámci veletrhu For Decor and Present se uskutečnila již tradičně výstava Prague Patchwork Meeting, což je potovní výstava největší ve střední a východní Evropě, a letos vlastně má zde svoji poslední zastávku. Nicméně zajímavé byly také ukázky dárkových balících technik, které předváděla známá paní Radka Křivánková, která je držitelkou dvou rekordů zapsaných v Guinnessově knize rekordů a balila po takové osobnosti, jako byl třeba Václav Havel, princezna Diana nebo Václav Klaus. Co zajímavého viděli návštěvníci na veletrzích? Tak novinkou veletrhu For Interior byla patentovaná židle Balance, která vznikla spojením italského designu a norského patentu pro zdravé sezení, takže to byla zdravotní židle. Co se týče zdraví, měli jsme zde mnoho výrobců madrací, postelí. Novinku představila firma Magniflex, která odprezentovala partnerské madrace, kdy každý z partnerů si vlastně může vybrat tu hosté madrace dle svých vlastních potřeb. Měli jsme zde novinky v oblasti materiálu pro výrobu nábytku nebo pro použití do interiéru, což byl takový supermatný materiál, který nezanechává na svém povrchu žádné otisky prstů. Návštěvníci si mohli odnést velice originální dárek, a to ze stánku firmy, která nabízela 3D dekorace s využitím 3D tiskárny, a mohli si vlastně odnést svoji zmenšeninu nebo svoji takovou reálnou malou kopii své postavy. Dále jsme zde měli florárium, což je takové květinové akvárium. Firma Český porcelán zde slavila své 150. výročí, takže ta zde měla krásnou expozici porcelánu, a myslím si, že zde bylo opravdu na co se dívat a mnoho zajímavého. Kde získáme bližší informace o dalších veletrzích a na které nás pozvete? Tak více o těchto veletrzích získáte na stránkách www.forinterior.cz nebo na stránkách www.fordecor.cz, a jinak bych všechny ráda pozvala na naše jarní veletrhy, což vlastně jsou největší veletrhy nábytku v jarním období. Jedná se o veletrh For Furniture, For Habitat a veletrh For Garden, které budou v termínu od 19. do 22. března opět zde na výstavišti v Letňanech. Tak děkuji za rozhovor a těším se na viděnou v Letňanech. Tak děkuji a taky se moc těšíme.